To je mokré, ale to se ne to. Vážně, ale to se, když mu tady... Pod pojmem dary a nadání si spoustu lidí představí hudbu, sport, umění. To je fajn, super. Ale upřímně, koho z vás to bude jednou živit? Spousta bohatých, úspěšných, ale především schopných, výjimečných a nadaných lidí ve svých oborech, tak se málo dívají na televizi a hodně čtou. A věk? 969. Skvěle, perfektní. Děkuji. Takže ať vám to poslouží. Byl to Metušalech, 969 let, nebo také se říká starý jak Metuzalem. Na Vsetíně byli jsme ve Zlíně, takže spíše... Bible, která patřila jedné paní ze Zlína, když se na ní podíváte, tak opravdu sloužila. Je tady spoustu poznámek, pro mnohé z nás je Bible moc naživé boží slovo, se kterým se začíná den, končí den, proto je Bible samozřejmě stále nejčtenější kniha na světě. Velkou zajímavostí je Bible do nepohody. Je to speciální provedení Bible, které je vodě odolné. Je to speciální technologie, která byla vyvíjena která byla původně vyvíjena pro americkou armádu, takže je to tajná technologie. Přesně se neví, z čeho to je. Po mé pravé ruce je Bible, která je určená pod mikroskop. Je to děláno speciální technologií laserem. A na levé straně je Bible, která je velká 33 mm a velikost písma 0,5 mm. Spoustu věcí lidé mají jako témata, takže hodně lidé přijdou